to, jak to měli jednoduše zařízený, aby byli taky šťastný, že? Šťastný. Protože tady máš víc toho volného prostoru a tam ten byl... To stejně stavěný, akorát rozdílný dřevo možná, nebo ale... Stejně stavěný, ale... To byl velký statek. Jo, to byl... Jde na ten komín zahnutej šatej. Bojnětý. Takže to má dřevěnou střížku, kdy to mohlo chytnout. Jo, tak to máme komín.